Tak jo, čus lidi, já vás vítám na dnešním streamu. Tento stream bude speciál za 50 odběratelů a jak už jste si určitě mohli přečíst v popisku videa, je to, zahrnuje to do sebe speciál za 20, za 30, 40 a 50 odběratelů. Tak jo, budeme hrát hry jako jsou Ice Catch a Counter Strike, Dust 2 na Web Games a mám tu sebou hosta. A tím jsem jako Katie, ty nás určitě přivítal. No a... A počkej ten. Já ty mám zaplý ten můj stream. Počkej, ty nejsi slyšet, tak počkej, jak to uděláme jinak. Tak počkejte, koky není slyšet, tak počkej. Já dám tady. Počkej, ty seš na kompu, že jo? No musíš bejt. Takže já tady přizvu lidi. A počkej, přidejte jména nebo e-mailové adresy. Jak, jo, jo, ty se jmenuješ Koky, viď? Jo, ty dole pomlčky. Já bych tě měl pozvat přes Google+. No počkej, proč tam nejseš? Ne, počkej, ty tady vůbec nejseš totiž. Sakra. Počkej. Ne, Google, ten, počkej. Hangouts Google. Přesto já tě pozvu. No. Tak mi ho řekni, nejsem si čet ve streamu, takže ho můžeš říct. Já nemám ani zapis sdílení obrazovek, takže je to taky dobrý. No. No. Zavináč gmail.com, ne, tam máš. No. Jo, mám tě tady, tak a pozvat. Tak pozvánka byla odeslána. No a mělo by to. Hele, Dominik Popela. Tak Dominiku, prosím tě, už by měl být koky slyšet, teď jsem poslal pozvánku, takže už bude určitě slyšet. Já jsem určitě slyšet, mám tady puštěný, měl jsem to puštěný na počítači, měl jsem to puštěný na telefonu a byl jsem slyšet hezky. Jakože na telefon to furt mám. Takže kamaráde, já tě taky zdravím a už by to mělo být slyšet. No. Tak to aktualizuj tu mail. Tak se podívej na nějaký ty, na nějaký jiný maily. Já vím, no ale myslím jako, že do jiný schránky, třeba do spamu, nebo já nevím. Jo. No to by... Aha. Tak já nevím. Co? Jo. No, počkej. No, takže lidi, jestli už je slyšet i koky, tak mi napište. Ty už to přijmu? Počkej, já tykon... Jsi tu? Počkej, já jsem jenom na hlas, na telefonu. Počkej. No takže lidi, jestli už slyšet i koky, tak mi napište, ty už to přijmu. Počkej, já tykon...
Jo, ale já ti tady vůbec totiž nemám v tomhle stavu. A co si tam všechno dal? No, ten musíš, no. Tak lidi, vy, co jste tady? Jo, tak počkejte, já půjdu na ten, na iSketch zatím. A koky se tam zatím nějak sladí a pak se připravím společně iSketch. Tak. Já nevím. On už to někdo jakože uhod, jo, ale jakože... Koky jde málo slyšet. Hele, tady někdo napsal, koky jde málo slyšet. Málo slyšet. To musíš tu aplikaci si to. Už ji máš? No to poznáš, protože ti to půjde. A já jsem teď tam nechal webku a tady hraju iSketch a zapomněl jsem na sdílení obrazovek úplně. Jo, dobrý, tak se tam nějak na to připoj. Nějak? No. Tak si tu. Omlouvám se, jakože vy lidi, co mě sledujete, i když vás moc není, ale to jsou takový ty technické potíže. Klikl jsem na ten odkaz v tom mailu. Lidi, je už slyšet koky. Tak počkej, to se věříme. Já ti přes... Jo, hele, už seš slyšet, už seš i tady. Máš zaplou webku? No, slyšíš mě? Hej, koky. Koky, slyšíš mě? Hej. Jsi tu? Ježiš, mě něco nechtěl. Sorry, lidi. Nevím, proč není koky slyšet. Chceš slyšet? Baba. Co? Ach jo, lidi, takovýhle technický potíže jsme ještě neměli. Já mu zavolám po Skypeu, počkejte lidi. No, kam, jak to, že to není slyšet? Avšak, ale tady už jsi připojený v mém hovoru. Tady už jsi ty a tady jsem já. Teď mluv. Tak počkejte, koky mi zase volá.
Tak lidi, já nevím, co mám dělat už s tím. Kdybyste věděli, napište do komentářů, jak bychom se mohli spojit, aby jsme byli oba slyšet. Aha, tady to nejde. Já myslím, že tady bude... Rozsvětlí. Nejde, tyjo. Já i tak to jsem, tak to nám ten stream pěkně teda začíná. To je blbý. Tak už jsme se nějak dohodli. Tak, teď jsem ho vykázal a ty kombi mohl jít už. Napsal mi OK, což je dobrý. Ty lidi, já už nevím, co s tím. No tak jako samozřejmě si pustím aspoň nějakou hudbu, vám pustím, aby to tady nebyla taková nuda. Nějakou. Třeba vám pustím jednu hudbu od jednoho toho zpěváka. Určitě ho znáte, protože už jsem vám to několikrát pouštěl. No a jak se to jmenuje? Jo, tam na konci světa. Ten zpěvák bude vydávat teď někdy video. Tak si poslechněte. Ono to nějak moc řve. Ty, já jsem to musel trošku stišit. Jo, tak já jsem teď přijel, tak já tě zase vypnu, jo. Tady na Skypeu, že tě vypnu jako na Skypeu, protože jsem pustil akorát písničku. Já vám to pustím od znova, protože jste to asi neslyšeli. Tak a já jdu mu poslat tu žádost znova. Tohle je Květa Fialová, kdybyste to nepoznali.
Vy to asi neslyšíte, co? Sakra, jak to lidé, to jste to slyšeli. Vy to neslyšíte, to je blbý. Tyjo, to je blbý, že to neslyšíte. Tyjo, to jsou takový... Hej, koky, ty už jsi tady? Ježiš, doufám, že se mi nebude pouštět další písnička. Nebude, já mám vyplý automatický předávání. To jak to uděláte, aby jsme byli s Kokem společně tady? Tak já nemůžu ani Koky slyšet. Tak asi to bude stream bez Kokyho, no, ale to je škoda. Já prý mám streamovat bez něj. Já už jsem si vypnul webku. Tak si dáme hry. Tak si dáme Ice Catch. Tak čekejte. Tak. Já se teď odpojím a připojím se na jiný. Já se všechno připojuju tam, kde je nejméně lidí. A to je tady na Čech 4, tam je 6 lidí. Ježiši, mě co to je za bugy? To jsou bugy. Ještě jednou, počkejte. Tak už jsem tady, tak čekáme. A když budeme malovat, zatím napíšeme, že nic. Tak round 6. A přeskočil, dobrá. Že by? Jo, už to to. Tak to bylo dobrý, teď jsem přišel a hned jsem uhod. Ty akorát mě štve, že nebyl ten slyšet Koky. Jo, už jsem to jako první hezky. Ty akorát nevím, proč vy máte ten chat žlutý na streamu. A já ho mám tady bílej normálně. Polovina? Ne. Půlka. Ne. Polovička. Polovic. Půlka. Ne. Tak co to je? Jedna polovina, no. Ježíši, polovička. Ne. Jo, půlkruh. Ne. Jedna polovina kruhu, no. Polokruh, jo. Polokruh, tak ne pokruh, ale polokruh. Ale už jsem to až jako druhej.
Jo, dobrý, jsem slyšet, tam jsem, že už nejsem slyšet, jo. Je, jenom dva jsme to uhodli. Jo, já nechci malovat, teď nesmím hlavně malovat. To je matka? Ne? Tak člověk? Ne? Tak pes? Ne? To bude jako co, tyjo, tam je to králík, hlava? To mě řekni. Zpěvák. Ne. Že by? On se někdo uhodl. Nevím. Já už to zdávám. Hlasatel je. A všechno to ani nepoznal. Ty jo, ne, jo, já vlastně nebudu malovat, já jsem taká zadělaný. Tak kolik, jak dlouho streamu se kouknu? Postava, člověk, bar, jo, so, jo, sobotka, ne, sobec, souč, ne, sokol, ne. Socha, Ježiši. Kdo by to byl tušil? Modrá. De. Dešť. Roupy. Jo, je to doma. Ale uhod jsem to jako třetí. Kropy. Mě to napadlo, protože jako co jiného by to mohlo být, že jo? A on to vyhrál z 91 body. Já jsem si dobil, že se kouknu na dlouho streamu a nekoukl jsem se. Sakra. Skrýt. Co je to? Toto. Ne, to není ono. Toto. Job. Kde to mám her? Kot. Lidi, já normálně zapomněl, kde to mám. Každopádně streamuju dlouho. GG. Jsem to zapomněl napsat. Sweater. Trik. Ko. Červená. To mi řekněte. Postava. Člověk. On ještě někdo uchopil. Mat. Mat. Oblečení. WTF. Jo, jsem vlastně začínal 3/4, tak streamuju. To už 21 minut, to je vlastně. Jo, my jsme hodně dlouho to s tím klokem to dělali.
Víš, věc. Zrnko to nebude, viď ne? Zor. No. Ty, on už někdo uhod. Zrol? Ne. Nevím. Dojedeme do pátého kola. Předtím jsem s náš pátým začínal, ale to bude 10 kol, dáme si agar. Tady ten nějaký brácha napsal ahoj, já nevím, jestli zdravil do streamu nebo ne. Jestli, ne, a to je někdo, gratuluju. To bude určitě k té výhře a ahoj, vítám všechny, to bude určitě jenom tady. Chrániče? Ne. Řekněte, jak to někdo může uhodnout? Koleno. Já napsal koleno. Aha, tak nenapsal prej. Avšak, jo, how kolena is close. Yeah. Jeden týpek stejně se mnou do rysoval postava. Jo, blondýna už tam všade, ha. Jo, kadeřnice, a když tam byl ten chlap, tak to mi právě byl divný. Oni tam dělají chlapa, tak já kadeřník. Ono, kadeřnice. What the fuck? Je, jenom já s tou hod, tak to ne. Sportovec. Pice. Zoo. Plakát. Papír. Ne, ono se vlastně píše z toho. Papír. Plakát. Taška. Batoh. Jo, batoh to byl. Batoh. Tvoril jsem, no tak to neskončím v pátém kole. To mám možná ještě šanci je dohnat. Jsem třetí, to teda ani nápad. Říkal jsem do pátého kola, už je pátý kolo a teď mě to nabudilo. Proč tam ten brácha psal nápoj? Jasně, to byl nápoj. Že to byl lidi nápoj, že jste to taky viděli, to byl plný nápoj.
Skříňka. Večeře. Servírka. Na, číšník, číšník. Víš, ani žádná restaurace, to je zase blbost. Jídlo. Váhat na P. Pečení. Pekárna. Jo, dal jsem to. Jo, jsem druhý, wow. Jo! Jsem druhý! Hezky jsem se vytáhl. Z předposledního až na druhý během pár kol. Tak, malujte někdo. Čára. Strom. Žebřík. To už tam píšou, tak to nic. Skluzavka. Ka. Ne, jo. Klouzačka. Jo, klouzačka, aha. A jsem první, nejsem, jsem druhý. Do. Já si, že to je skluzavka, ty. A ono prý ne. Myš to prvního hrdla, tam má Fidorka, hned druhá, aha. Teda misa Fidorka, já tam píšu, mám. Nebo Mefidorka. No, to mi řekněte. Může být. To asi kostel to nebude, to je blbost, že jo. Tak co přeskočilo to, a co to bylo? No to mě řekni. To bylo? To poměr. Ne, co tam někdo napsal? Co to bylo, neřeš. Líš. Jíždlo. Oko. Oči. Lo. O. Teď mám už pravě, co to bylo. Terč. Se mluvám, že o tohle se moc nemluvím. Ale tady toho já většinou nemluvím, protože to je fakt. Co mi píšete nic, naštěstí dobrý. Pianista. Žádný piano není, ale myslel jsem. Jo, gi. Ne. Je, jak jsem říkal tam tomu. Drak, to je bobosa. Dr. Nevím.
Tak po mých 20, já dám po mých 20. Mě na 30 sekund vykázali, že nemůžu psát nic. Když je věná, že tři... Já dám to f, a oni... Spomí, kde jí ty? Je to celá napadu, když nemůžu psát. To je děl. Já už můžu psát. Prosím, ne. Kurt, jestli jo, ale jo, Kurt. A teda Kurt jsem v tom fakt neviděl. Jo, a on už to nemluvil. Jsem to poznal podle té rakety, jsem říkal, Kurt, zkusím to. Tak, dojeli jsme, 15 těch jsme měli. A ma Fidorka to vyhrála, já jsem druhej. Teda mi se Fidorka. Tak jo. Tak, já nevím, jestli jak hra, počkejte, já napíšu kámošovi. Je, vy jste viděli, rychle zpátky, zpátky, zpátky. Tak, ukončit sdílení. Tak počkejte, kde to mám to? Tak jsem to vyp, takže... Jako napiš tomu kámošovi, jestli nepůjdeme na, na Counter Strike na Web Games. Jak se to jmenuje takhle. Je, on je zase neaktivní. Já part. Tak tady to stroj ještě nechám, otevřu se další stránku. A to si napíšeme Web Games. Už na ty konec jsem tam zvolil. Co to bylo Web Games? No jo, on se zase odpojil, aby ho člověk nakop. Tak jsem nic nevyhledal. Ježiši, prosím, ty zavře tu kartu. Vidíte lidi, jak blbnu. V Games.cz. Tak já zase zapnu sdílení. Jo, to je ono. Tak a zahrajeme si Counter Strike. Zkusím ten online, jestli by mi nešel. Hej. Ty mě totiž ještě tady nehrál. Je, teď jsem počkat tady. Omlouvám se, protože skoro mi podporuje Unity 3 Friday hry. Tak počkejte, já to ještě zkusím tady. To víš. Tak se otevřeme ten. Jo lidi, tady na tom streamu se vám musím trošičku omluvit. Protože vy víte, že jsem začal točit novou sérii. A to sice Minecraft na PC. Jenže mám takový problém. Já mám jenom... Co to? Hej. Já mám jenom 3 díly. A já jsem takový problém měl. Já jsem se aktualizoval, jak můžete vidět, počkejte, já vám to tady všechno ukážu. Jsem se aktualizoval systém na Windows 10. Jo, tady mám Windows 10, tady mám nějaký ty složky prostě. A Windows 10. No jenže mě Minecraft nejde spustit.
Takže nevím, co s tím bude dál. Jo, počkej, vy jste to vlastně nevěděli, mě se zapla kamera. Do... No, prostě jsem si to aktualizoval, no, a to víš, že jste to neviděli. To jste nemohli vidět. Nebo jo? Ne, neviděli. Ach jo. Proč já musím být takový vůl, vždycky na to přijdu až pozdě. Hej. A co to jako čorbít? Jo, ha, ono se načítá. Počkáte, jakože já nemám zapnuté sdílení, jak to? Dva diváci, jo. Plus, napište mi, kdo se na mě dívá. Mě by zajímalo, kdo, jeden jsem určitě já, protože to mám puštěný. Nebo oba jsem já. Mě teď sek Explorer, tak sorry lidi. Já mám dneska samý problém, omlouvám se, tohle to fakt bude fail stream. Nebože, proč zrovna já? Já vám pustím písničku. Nějakou, jakokoliv. Teď to teda vypnu, když to nejde. Od koho bych vám mohl pustit nějakou písničku? Víte co, já vám pustím celý klip. To Henka to má. Já už jsem prozradil toho interpreta. A to byste tam stejně viděli. Vypojím pro jistotu sluchátka i mikrofon. Protože já, když jsem to měla zapojený, jo, tak, přece, tak jsem, tak nebyl slyšet ta hudba. Kdyby to mělo být normálně slyšet. Počkejte, já se ještě radši podívám. Takhle jsem. Jo, jde to slyšet, vidím to tady. Ale asi blbě. Počkejte, já si to ještě tady upravím. To nechci. Já si to chci. No a ty kon, aha, to jsem zjistil jen tady. No nevím, dejme tomu, že to budete slyšet, no, nebo prostě musíte to slyšet, no. To je blbě slyšet, tak jsem se dělal na telefon, ale jako já nevím. Jakože já jsem vám chtěl pustit klip, pak zapomněl jsem na to úplně. Úplně. Tak to je ono. Mám zapojit zvuk, mám. Čekat, na kolik já ho mám? Na 50. Tak a teď si můžete poslouchat písničku a dívat se na ně, já se zatím něco zahodím. Člověk zapomíná, za metou se stopy, slíze uhasíná. Již ta slova se mizí, s novou generací, jak poslední vagon, co se vdál, se ztrácí. Květiny, co zavadnou, skončí kontejner. Pár ze žlutých fotek, přeludem jsou šeru, trápení a láska, do prásek se noří, ze snů zbydou mraky nekonečných moří. Tam na konci světa, kam se stáky podíváš, tam ti sdělí anděl, že jen jeden život máš. A pan plný štěstí, ten nikdy, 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 už nikdy nepotkáš.
se zpátky domů a naslouchat písničku na místru. Budeš jí milý dítě, vejdeš do pohádky, zapomeneš, že je život strašně krátký. Vzpomínky jsou listy, člověk zapomíná, zametou se stopy, svícem pohasíná. Když ta slova se mizí cestou generací, jak poslední pakom, co se dálce ztrácí. Tam na konci světa, kam se ptáky podíváš, tam ti smělý anděl, že jen jeden život máš. A konkrétný štěstí, ten nikdy nepotkáš. Tak jo, to byla písnička od tedy pana Hinka Toma. Jelikož jsem viděl, že se to jakože trošku vám se to sekalo. Jakože mě tady ne, ale vám jo, tak já vám dám odkaz do popisku videa, do popisku tohoto přenosu, aby jste se na to mohli podívat. A pak si ještě na to podívejte. Ježiš, tak jako ty končím to bylo háčkem? Ne. To, háčkem. Já to schválně píšu před vámi, abyste to viděli. Ne, ještě tak. Tak máte tam písničku, odkaz na písničku v popisku videa. Jestli se díváte na počítači, stačí dát F5 a vám se tam zobrazí. Počkejte, mám já to tady. Ještě ne, počkejte, já to obnovím. Jo. Máte tady odkaz... Počkejte, jo, mám tady odkaz. Mám tady odkaz na Facebook a hned pod tím máte odkaz na tu písničku. Tak si ještě tak můžete kouknout. Je to teda tato písnička. Tato písnička, co nám teď pouštěl, je ta. Měl skrytý lajky. Já si to mám nedala, což je divný. Tak. Bude 12, tak... já půjdu... Ještě si chvíli zahrajeme ten Counter-Strike, půjdu se najíst. A pak přijdu a ještě budeme streamovat. Když tak se pak budete moc najíst, tak já vám pustím písničku. Já se vezmu headset. Tak, teď bych měl už být tady... Tady. Teď už bych měl být slyšet líp. Tak, já doufám, že se mi tady... Jo, hezky už jsem to načetla. A teď jak se to jmenuje? Jo, Webgames. To nevyhledá? Vyhledá, hele. Pak bych chtěl ještě možná na chvíli Agara, ale to pak už po obědě. A dám si ten Dust 2. Tu já hraju rád, tam už si to pamatuju nějak, tak nějak to stane. Čekaj, načte si ho, načte.
Ježiši. Sleduje jeden uživatel, hustý. Je, teď jsem si všiml, že tady to, že mě tady ten nějaký Denny hraje na vše zdar a jak natáčí živě Dominik Popela. Tak až přijde, takže až přijdeš, jo, zase, nebo jestli tady seš, tak mi napiš, že tady jsi a já ti to řeknu. Nebo to dokonce jim můžu ukázat. Tak šup, to za, jo, ne, ještě ne. Pro boha. Tak to je kolikátka? To je to dost dva nebo ne? On mi to nenapíše, tak já to otevřu. Jo, je to, tady vidím na dást, tak zatím určitě bude i dvojka. Tak. Já vám zapnu hned sdílení obrazovky, až budu vědět, jestli je to ten správný ten správný CS. Nebyl Counter-Strike. Teď přemýšlím, že kamoš hraje taky Counter-Strike, ten koky právě. Ale on ho má stáhnutý, takže by mi ho mohl poslat. Ale taky bych ho někdy natočil. Tak skrýt. Bože, souhlasím. Čeká, proč je to takhle divný? Vysvětlete mi to. Ne, mi se zapla webka, já chtěla mít vyplou. No tak to je docela na cože? F5. Jo, záznam samozřejmě bude. Ještě mě takhle vidíte, já se hra, jak jsem sama mě vidíte, mě tady zatím sledujete. Kámo, jako v pohodě. Čekaj, kolik je? Jedou tě špatně tady, 40 a ty mám, tak mu jdou správně. Jinak včera jsem byl na hokeji s kámošem, hráli Mělník proti, no, Dvoru Králové. Mělník teda, no, nebudu vám říkat, co se jim stalo, tak jo, řeknu vám to, prostě prohráli. Úplně nechápavě, prohráli jsme 4-2. Jo a my jsme s kamošem stali u branky, takže jsme to přesně všechno viděli. No a rozhodčí nám neuznal, pěknej, a on ho neuznal. Ten byl pěkný, ten letěl hezky, on ho fliláknul a on letěl hezky přes celou tu. Přes celou branku. No a pak oni nás úplně našeho hráče sfaulovali. Ten tam ležel na zemi, ten se mohl chejbat, oni nám dali gol, protože on nemohl jakože bránit. No a rozhodčí to uznal. Tak jdeme sem, tady jich je málo. Ty, já bych to chtěl úplně ideálně přes celou obrazovku, ono to nějak jde, ale on, jo, ono to vlastně byste pak neviděli. Takže nemůžu hrát. Ty fuj, já jsem se lek. Tak to je blbej ten, já vypnu zvuk, to bude lepší. Doufám, že nám to jakože nebude dít. Jo, já jsem se to připojit. Teď jsem se zvětšil obraz možná? Ne, nezvětšil. Jo, tady join, už to vidím. Ou, tam zrovna jeden běžel. Jo, takhle mířím, takhle střílím. Tak skáču. Takhle běhám. Já se musím se orientovat, jak jsem dlouho nehrál.
Počkej, čím se skrčím? Takhle shiftem? Ne. Jo. Kontrola. Ups, co to bylo? Já jsem něco udělala a umělám jsem to vyp. To prčit, tak to asi nepůjde se skrčit, tak asi nebudu krčit. Já to vyp celý. Lidi, sorry, to je fakt fail stream, tohle z toho. To jsem se naštval. No to je není jako na tom, že jo, na Chromu. Abych dal Ctrl H a zobrazila by se mi historie. Tak. Ups. Tak to bylo. Já se ještě podívám, jestli streamujou Games TV, já se na ně díval. Nebo na něj, na to jedno týpka. Koník, kde jsou? Já to udělám jednoduše. Games TV. A Games TV jsou tu. Ježiš, to je radně v tom streamu. Ještě streamujete nebo už ne? Se kouknu. Ještě furt streamujou, jo? A když vám to nic nemluví? Jo, ještě teď streamuje, ještě ty jo. Já mu napíšu kamo, já taky streamuju. Aha, on už se skončil. Ale já napsal, že už taky streamuju. Aha. To je jedno. Tak, jo, mě už to tady... Cože? Takový lák, ne úplně. Dívat. Takže my se připojíme někam. Tak třeba jsem tady chypět. Já jsem se nevšiml, jak se tam místnost jmenuje, no to jedno. Tak, join. Kde jsem? Tady. Teď ty schody já nemám moc rád. Já ji už nezabil. A já se chci podívat. Teď jsem viděl, že kolem mě to prošlo a nevšim si mě. Left Ctrl, jo. Co bylo? Odkud? Ty hejzle, já ho nestih trefit. Tady přestává legrace, jak se neroze... ...raju, tak mi to nepůjde. Fakt tady někdo killí. Je, ještě tak se trefit. Johansky. Tak jo.
Tak to je nice. Tak teď mám dobrou zbraň, teď s ní hlavně nechci umřít. A tady někdo určitě bude. Odkuď? Odkuď? Zase mám ten stup blbou, jo, malou. Je. Aha, já mám tu se zbraní normálně. Ty vole. Hehe. Tak to bylo dobrý. Kurník, tam někdo prošel. Kurník tady taky. Ne! Před jedním se schovám a druhý mě dá. Seš. Já tam viděl proběhnout. Je ten ještě žije nebo ne? Ne, nežije. Ty hajzle. Tak já stejně na něj číhám a on mě takhle vykylí. Tak to bylo jednoduchý. Já mám vše. Ne, nemám už. A to jako od... To je hejzlo. Já se někam schovám. Třeba sem. Počívám si tady na ně. Počtu nějaký bude. Jo. Nice. Aspoň jednoho jsem vykilil. Ha. Tak teď si to dávám, lidi. Tak teď to bylo hustý. Tak teď se mi to líbilo. Ne! Je, tak to mě mrzí. Neprobliknou ten nikdy život. A moc dá se mi to, nebo to tady vidím? Nevidím. Tady poblížím. Ty, to je hejzlovo mi proběh. Tak kde seš? Tady jsem. Tady pro těch na ty schody. Tak a tady určitě nějaký hajzl bude. Tamhle je, hele. Pojď. Cože, odkuď? Odkuď? Já po něm chtěl střelit a nestihl jsem to. A, ty hajzlo. Tak ty jsem se nestihl ani se orientovat. No jasně. Já dokonce se hledám ten můj stream na telefonu, ale to není důvod k tomu, aby mě tady killili. Já myslím, že ho dám. Tak už jsem našel ten stream. Ty hajzle. No tak pojď, odkud přijdeš?
Jo, čus, ty, jak se jmenuješ? Tak teď jsem právě odepsal tomu Fiatos. On mi totiž psal, jakože, takže Fiatosi, čili vítám tě na mém streamu. Jak on tady zkusil vyklidit tohohle, jak tady byl. Už on mě nevyklidí dřív. O co, že to je na mě čeká? Nečeká, hele. Jo, děkuji ti za sub, já ti to sem stejně napíšu. Jako nevím, proč mi tam jsem tak koukal, že mi tam najednou problikl můj znak v tom. Je, teď jsem, no. Já ti dám taky subs, ani nevím, jestli natáčíš, to je jedno. Vezmeme si tu zbraň. Ty Fiastos, nebo no ty kámo, napiš mi, jestli taky natáčíš, já ti dám když tak taky subs. Ty hajzle! Viděli jste to, jak mě vykyli úplně. Já ho vykylím tak. Jo! A to obyčejnou pistolkou. Tady jeden byl. Ne, ten nejsou. Tak to ne. Hehe. Jak jednoduché, než se vždycky sorientujou. Ha. Tak a tam jeden je, a to já vím. Koho, že jsem to zabil? S kým je nějaký? Jseš kámo, kde seš? Vylez. Výstrahu? Kamarádi, vyjedni. Vyraz. Já vím, že on čeká na nějakou moji chybu. Je, jsem... Pivado. Tak to jsem si vůbec reagovat. No tak to je... To už je do prčic, jak takhle. A já ho tam viděl. Vy nechápete tyto LS? No to je přece livestream, ne? Takže livestreamery nemůžete se střelit. Aby pak nevycházely streamy. Já jsem tady moc nápadný, já nevím. Ačkej, možná když dám takhle.
A půjdu sem. Takhle. Ty hejte! Jo! Ne! Když jsem se zabil na zájem, to bych nemohl. Já tentokrát budu chodit s tou jednoduchou pistolkou. Hej, čau, kámo. Dobře se s tebou spolupracovalo. Čau, kámo, dobře se s tebou spolupracovalo. Ty jo, a úplně dva... Ještě kdyby to byl ten sam... No to jíš, to je ten sam... Nej. Tak teď mě dal kdo? To tady v obvě. Ještě, jo, ještě jsem zabil. A ty kon tady toho taky, tady ty všichni, co jste se mnou zrodili taky. To do taky konce měl 3 kily, hele. Wow, tak... Tak počkej ty, Fiastos.cz, poraď mi, napiš mi jakou bys tam chtěl, já ti to klidně splním. Ale musíš mi prostě napsat, jakou bys chtěl. Nebo já zapnu zvuky hry, ale nevím, jestli to budeš slyšet. Nebo já bych si musel jedině sundat ten headset a bez toho jakože streamovat, ale já nevím, jestli bych pak byl úplně dobře slyšet. Ty odkaď. Aha, od tamtať. It's killer, hej. Ty potom střílel, aha, tady už není. Wow, tady tu skalu mám rád, tady už se dobře kýlí. Tak jo, dobře, tak já už mám písničku, co je poradil. Tak já ji hned půjdu pustit, až to bude možný. Počkej, jo, já jenom tady to. Jo, ona mi asi nešla, jo, šla mi odeslat ta zpráva. Tak počkej, tak tady to končí za 2-3 minuty, tak až bude 2 minuty do konce, jak ji půjdu klidně pustit. Už mi bude jedno. Stejně jako, že nejsem moc dobrý v tom. Počkej ještě 30 minut a bude to. Jo, dobrý. Klidně si pak pojď zahrát se mnou, pak mi když tak napíš, já ti ještě pak napíšu, kde jsem. Jenže já nevím, jakože kde jsem to dávno zapomněl. A tam se můžu přečíst, že jo, někde. Je v tom. Room Simon, jestli je to ona. Ty fado. Tak 2-5, 2-4, no tak já už jdu pustit. A nevím, jestli bude slyšet, počkej, jo, tak musím tabulátorem. Co je toto? No a oznámí nechci. Ty vado, to je hluk najednou. Do jednoho ucha, do druhého ucha. A dost, já si vypnu zvuky té hry někde. Kde mám nějaký pouze menu, jo menu chci, no, Live Room. Já si tady musím vypnout zvuky. Ale kde ty jo, tady v té hře. Nevíte, kde mám tady v té hře vypnout zvuky? Podejte mi ještě. Jo, já to zkusím. Podejte mi, kde mám to vypnout zvuky v téhle hře, dík.
protože já bych nechtěl všechno jakože vypnout. Takže jak se to jmenovalo? Tak, teď to mám, dobrý. Od Linkin. Počkej, jak jste myslel, jo, takhle chápu. Jo, to je ono. Tak já si vypojím sluchátka, mikrofon, aby to bylo slyšet. A... Aha, no, to nevadí, že jste nehrál, no. Tak kámo, já nevím, no, běž se ještě tak najíst, já se teď taky půjdu najíst. A kolik je? 12:03. Kolik má to písnička? 3 minuty? Tady ty kont... No, tak... Tak já za chvíli přijdu, no. Já vám tady nechám toto, klidně takhle rozjetý, stejně tam už potom jeden obrázek. A já se najím a přijdu. Sorry, ještě fail, ještě jsem tady nechal furt tohle z toho a musím dělat ještě tohle z toho čtyřku. Tak, a potom tady musím dát. Sorry, já jsem se sedl, musím dělat. Tak já musím dělat ten obrázek. Tak a já se jdu najít a za chvíli jsem tady. Thank you.
Lidi prý jasně jsou slyšeli ty písničky, která tam nějak taková, třeba budu se slyšet. You live.
Run away.
Yeah, it doesn't even matter.
Till the moon sits in the sky of a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give the light to the moon, the something from the moon to the moon with one. It makes me think of a black for me. Papers there rapidly. You just turn around and start asking me if that thing has come back for me. I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like a broken disc. Find another place to eat your brain while I find a place to rest. I wanna be in another place. I hate when you say it, you don't understand. Jo, čus, já jsem tu. Já tě nechám jako podklad do podkladní píše. Mě napadlo, jak bych to mohl udělat. Pardon.
Tak to by mě to mohlo jako podklad stačit. Yeah. Tak já to tady nechám zaplý a někomu půjdu na svůj Facebook osobní. Takže vám vypnu jenom sdílení obrazovky, můžete poslouchat dál. Já si píšu s tím jedným týpkem, který má taky kanál, určitě mu dejte odběr, jmenuje se Fiastos.cz, tak mu dejte taky odběr, taky jsem si všiml, že natáčí. Je to taky dobrý. To se přijde, no. Počka, tady konecím hned. Tak Fiastos.cz už by si měl mít na Facebooku od Jiřího Suchatosti. Já už si všimnu, to je fajn. Já počkej ten, kde já tam tady mám. Já jenom počnu něco jednou na pánu. Zahraju. Takže já už si jednu tu hudbu, kde tady psal ten týpek, tak a já jdu teď na to CS-ko teďko, jo? Já jsem moc nízka, jsem se sednout, ještě trošku málo. Tak jo, tak tam se připojím. Jsme se na Koko. Takže kdo mě sledujete a chcete se mnou zahrát, tak přijďte na Koko. To řve. Jsem asi přehnal. Ještě ne. Na 10.
Odkud? Aha, na domů, aha. Aha, odkud? Tak teď jsem lidi vůbec nevěděl. Ten týpek ani neví, že po něm někdo šel. Tak já si vezmu M4. A půjdu na akci, takhle nepůjdu. Tak on taky nevím, jako se odkud mě sestřelil. A tady bude. A teď on nebude mít větší štěstí. On! Ne, proč jsem běžel třeba naproti němu? Já neměl běžet vůbec naproti němu totiž, já jsem měl to... Já jsem mu měl uhnout, aby mě nemohl trefit. Tak vezmeme si M4. Protože ještě nemůžu to AKčko. Lidi, kdo se v tom vyznáte, díváte se teď nebo z záznamu, tak mi napište, jak mám už to AKčko. Ty hejsi. Jo! Tak toho jsem krásně sejmul. Ten mi běh hecky na střelu. No a tenhle jsem učinil, tak to už jsem dělal. Jsem ho takom vykylil. On na mě, on pomyšel a já ho takhle jim sudávám. Pívaru. No my jsme se vykylili navzájem. Povoz game a skrát player 227. A ten player 227 kilo tím povoz game OS. Ne. Už asi mě zvykl to na samý. Tak vezmeme si tam štyrku. A tam někdo šel, já jdu kudy. Tady se to někde kýlí, ale kde je? Do mě vykryl ten ze zádu, určitě šel za mnou ten jeden. Sorry, že jsem teď nahrál, jsem jenom tady odepisoval rychle. Jo, určitě jako lidi, určitě si dávejte jméno main. Když už tak ten vynehrál určitě tady. Ment už mi ment vysedal určitě dělal jméno ment, který si určitě dělal jméno koníčka, jméno koníčka tam. Jakože může to být ment, to ment, to neříkám, že ne, ale on říkal, že to asi nebude. Čím jsem nevyskočil. Hezky. Ten dostal. Tak popížím nahoru. Budu si kryt záda. A odkud? Odkud? Jo, hezky. Co? Ne, jen to žádám. Já si určitě měl zjít něco jiného než tu pistolku, já to vím. Vezmu M4. Dopročit, tady jsem se jednou dostal, ale jsem se určitě nedostal. Já tu vem. Jde mě někdo zabít, tady jsem.
Je tady dobrá pozice, že? Už nějaký zbraně ještě mám. Tak, jdeme na to napíši. Já jsem ho vykylil. A odkud? Tak odešle, teď chvíli zase vypnu sdílení, protože něco musím nutně napsat. Tak vydržte, už jsem to napsal. Nevím, jak se zabil, ne to víš. Když já nechci zorientuju, tak mi zabiju znovu. Jakože proč ne, jo, jako. Pardon. To naštve. To nás to vraždí, to jde slyšet. Tyjo, já na něj vysvětlil zásobníka, natrpil jsem se. To je tak, když streameři ne to nemůžej. Tak jo, lidi, ještě chvilku a pak si stáhnu stream a tam si něco zahraju s jedným týpkem. Tak, zajímalo by mě, kolik je tu lidí, já to momentálně nevidím. Mi to už tak napište, vy co se díváte, mi to už tak napište. Odkud? Odkud mě se střelilo mě, řekněte, odkud? Jasně, proč ne? Nikilej. Jdeme tudy.
Je, odkud? Já jsem teďka psal, takže jsem se asi nedíval. Se nevěnoval plnou pozornost, že? Jo. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Už tě na tebe čekám. Odkud? Odkud? Ty vado, tak teď jsem nesí zareagoval, tak jsem se jim přebyla líbu mě. Nebo jakože změnil pistol takhle. Vodku, ty vole, on za mnou. To si... Aha, už jdeme dám další hru. Tak to jo. No tak jako ale, spawnujte mi někde jinde. Ty vole, odkud? Odkud mě řekněte jediný důvod, odkud on přišel? A teď jako od... Na taktiky, musíme se i krajit. Já se vůbec nekraju. Odkuď, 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 ty zmetku. Jo, ne. Ale my jsme se zase vyklidili navzájem. Jo, ne. Zase navzájem. Tohle už fakt není náhoda. Hezky. Tak jo lidi. Až mě tykon zabijou, tak si půjdu s tým a půjdu si zahrát s jedným týpkem, kterým jsem to slíbil. No to byla rychlá hra, ale... A pak si třeba zahrajeme ještě jednou tuhle, to mě to teď ještě baví. Ale by se někdy udělal stream jenom z týhle hry? Stream jenom z téhle hry, víte, jak myslím. Že... Prostě ten... Ježiši, já tady mám zpráv. Tak.
Já si zase zapnu webku. A to. Já jdu si stáhnu, jdu na ten Steam a pak si zahráme tu jednu hru, kterou jsem slíbil jednou týpku, že si jsem zahrál. A? Tak tady nemám. Je to? Vidíte, já měl Steam. Tak tady nemám, tak počkej, vydrž, že se půjdu stáhnout. A ne, já to všel na ně. Teď to si jasně ho budu stáhnout, jo. Jo, lidi, vy to vlastně vidíte, že jo? Už si to uvědomil. Jo, ok, dobrý. Tak jo, tak já vám to klidně jakože vlastně můžu jako ukázat, jestli jste se dělat na mě. Já to jakože jedno, když to vidíte. Já myslím, že ho mám, ale já prý nemám, no. Tak jako to je taky celý. Jak dlouho vysílám, tyjo? Víte někde, jak dlouho vysílám, nebo aspoň mě řekněte, kde si to dočtu, protože mě by to docela dost jakože zajímalo. Tak, teď si mě zapala webka zase, to jsem se zase neuvědomil, že nesmím si jít tu jednou tu. Já jedno, jak mě uvidíte, no. Doprčí, zase jsem to... Já vám dám, že to chci zvětšit. Já to vidím, já to vždycky přesouvám a ono se to najednou hodí, jakože přes celou obrazovku. Já si takhle vyndám ven. Teď se trošku můžu zavřít. Tak. Vydržte chviličku. Vydržte chviličku. Zatím vám tam dám písničku. Za chvíli, počkejte. No a teď mě, jo, na pokus mi to bude. Vydržte chviličku a dám vám tam písničku. Budeme pokračovat v těch, co jsme tam měli předtím. Tak měli byste to slyšet. Víš, co to je? A dokonce ještě musím podívat, jak vypadne, jak se jmenuje ta hra. Já musím to sejst, takhle. Čekaj, to nemůže být písnička, přece ne. Jo, a to je reklama. Tady je písnička. Já už jsem si to myslel, já jsem to tam nebyl.
Tak podívám se, znám to tím Agarem. A ono mi to nějako... Nechci se načíst ten Agar. Je to zvělo, protože ne. Lidi, sorry. Mně se vyplejí 4 uživatelé, tak? Já mám 3. Já vám napíšu do chatu na Skype. Jo, na Steamu, ještě jsem se neudělal. Ještě jsem tady aktualizace služby Steam. Já to hned vám napíšu, ještě budu vědět. Ne, poslední písnička. Jo, čekaj, já mě hodně na tu nastupu. Tak ještě ne, ještě chvilku. Zvědomujem se. Tak jo, co ta písnička bude? Bude. Jo, já si dělám telefonu, všichni jsem se chtěl dělat na ten Steam. Já, už to skoro bude. Já to takhle stáhnu. Ježiš, je to zle. Pardon, to je skoro těším. To stočí. Slyšíte to? Tak pojďme, ať už se mi to stane, já už chci streamovat další hry. Vůbec nevím, co je to za hru, vůbec jsem ten název ještě nikdy snad neslyšel. Pojďme, Steve, pospíš si. Já budu víš, že když je pořádám, streamuju, že jen žiju jata. Já ještě utáčím tak vždycky děmka. A je to. Čtěte si ty aktualizace už. Aha, to je 45, to máme 10, 11, 12, 13. No to mám přes 2 hodiny už tu vodu. Jo, tak už to nebude. Nebude? Tak
Stinger jeden bláznivý song stolu, taky radím já. Tak, já už jsem si myslel, že jsme nainstalovali ten Steam, ještě ne. Ale každopádně, pětičku už skončili, tak já bych vám pustil Linka to mají, já nevím, jestli vám byste líbili. Já se budem, co má tady, ne, já se nechci pustit, to se jen bude, co má za písničku. Když tu to je, jo. Ježiši, viděl jsem tě zapěnit ze streamu. Sorry, jako. Ježiš, ten Steam se ještě nenainstaloval, jo. Ach, jo. Ach jo, lidi. Jako on se vypravil, ale já nevím co. Tak co třeba, jak jsem jednou hrál CS-ko a zahrál bych si ho i teď, co to mi jsem tam četl. Já úplně mluvím ty Windows 10, já nevím proč. Že jsem je neměl rád, protože jsem je neměl, protože jsem je neměl, to ti můžu se rád, protože je mám. Jo, ještě tady, tak já si vytvořím nový účet. Tak si nějakou tu hysle ten starý.
pardon, že teď nemluvím, ale já takový vyplňuji. Na Steamu by... Neznám nic lepšího, když je tam dvakrát mail, jednou ho napsat a citrolo B. A je to. Ok, ten účet se vytvoří nějak dlouho, nemůže se to měnit. A? Já si takhle kopíruju, čtyřu C. A teď si to vložím. Takhle, šup. Nový. Dokument. A ty kon. Kliknu. Proč omlouvám, to je jedno. Prostě bych to měl někde napsaný. Prostě si dám to Dčko, ne Ačko. Prostě vyhraný bolet, strojové. A to tam. Uložit. To se dám do sešky YouTube. Další. Co jsem tam napsal, co jsem napsal, ale... Co to? Já ti to napíšu sem radši. To dám jenom tobě. Však už to píšu. Tak a teď, jak se jmenuje ta hra, tak by měli být dole. A je to. Jo. A já nebudu vědět, jestli budu moct streamovat nebo ne.
Jak to, že ti to nenašlo? Já ani nevím, jako jak se to hledá, jo, protože jsem si ten server dneska, ten Steam. Už jsem ho měl dřív, ale to jsem jenom tak měl naučit na něm. On se prostě jenom díval, jaký tam mají hry. Tak jo, zrovna. Aha. Kurník šlupá, to jde. Tak vydeš to na ty, měl bych po něj poslední. Jí? Tak, ještě tady musím zaškrtnout, vydeš to chvilku. Ucha. Tak a teď je to uděláme. Není kde potřebuji. Je tam hodně, je tam hodně, je tam pět uzměny. Ježiši, proč já to mám, aha, tak to můžu vypnout, to se co, můžu vypnout a tam se nechám. Aha. Ježiši, kříže tohle, jasně, dobrý. Jako zase jsem zapomněl, jak se jmenuje. Jo. No dík, jo, já jsem si vzpomněla, dík. Jo, jak si mám tu hru jakože přidat do toho? Jo, jakože do těch mých, do té mý knihovny. To mi ještě napiš. Jo, já tady už to vidím. Jo, a jo, již máte ve vaší knihovně, aha. Už jsem to našel. Tak dík, no, ale já nevím, jestli to budu moc stimulovat, půjde to.
Jo, to bude trvat dlouho, ne? Nebude to trvat dlouho, to stahování? Jestli ještě uděláme nějaké ty hry, free to play. Já mám dva dvě stránky, tak to jdu, to si podívám na celý. Taky zdraví Mrazák TV vlogy. Jo, chápu, to je jeden tak u nás ze 3D. Jo, zdravím tě, čus. Když si chvíli vydržíš, tak budu hrát, budu streamovat jednu hru, která se... Ty vado. Fiasto.cz, napiš to do živýho chatu, já jsem zase zapomněl to jméno té hry. Jo, Team Fortress 2, tak když si chvíli počkáš, tak já ji zastreamuji. A taky mi můžete do živýho chatu napsat, jak se máte. Takhle při sobotě. Jo, Mrazák TV vlog je, ty taky zdravím, já jsem to jednou říkal. Jo, dík, že jsi tam napsala za to jméno, já jsem si se vzpomněla. Jo, vždycky si nemůžu vzpomenout. Tak. Já jsem zase prostě nějaký ty písničky. A to je není nuda. Tak, ještě jednou se podívám, jak ty jsi mi to napsal, ty písničky. To první asi zkusíme. Já taky vyplej zvuk, to je taky celkem fajn. Čekaj, to se jako písničky nevzpůsobí. Tak jo, lidi, jsem se týkala rozhod, že nesmí mi to stáhne. Jo, ono se mi pomalu stahuje, ale fakt jakože pomalu. No, ježiš, to se mi bude ještě stávat asi hodně dlouho. Tak víte co, já si ještě zahraju ten.
co mě to tak bavilo. Counter-Strike. Ale nevím, jestli už to mám otevřený. Jo, mám. Takže. Dělně obrazovky. Tak kdo chcete se mnou jakože si zahrát, tak pojďme na to Koko. Na ten druhý svět Koko. Je tam 8 lidí ze 32. Ježiš, já zase taky zvuk, ne, musím vypnout to, na to mě to zve. Já ho stáhnu. Na 5% by to mohlo stačit, že jo? Odkuď! Aha, tam tuď. Tak jo, já jsem za tu lepší zbraň. Odkuď, Jezu, odkuď. Já jsem neviděl. Odkuď. Pěro, lidi, jestli komu se můžu zpamatovat. Já to vůbec nemůžu. Jasně, si vyměním tu zbraň, tak to mě jde. A teď odkud? A on se spolumoučí nade mnou. Má to vůbec jinou hra? Aspoň jeden, to mám. Teď... Všečku díl. Ty vado. Někteří mi to teď tak nejde, teď mi to předtím tak šlo. A jako... Já jdu do jiné místnosti. Já chytám nerva. Já jsem tady chytím málo. Ty faro. Je, vám si myslím, ne? Tady budu tam. Taky vezmeme z toho naši zbraň zase. Jo, tak ty jsem všel zabít a ono se to na boha to otočila, vůbec nevěděl kam. Co si děláš, se na dvě stíně nevším, kam kam jdeš? Co si řadí? To, je ten hezký. Počkat, vy to nevidíte. Já tady furt vidím jenom sebe. Jako mě to momentálně nevadí, že mě zabijete. Ale já tedy jenom sebe. Když mě pozabijete. Ještě mi řekněte, že tu hru nevidíte. Já už... Jo, děkuji za 53 subs. To se mi líbí, když nehajou, oni si do mě střílejí, jako bych hrál. A divný, že vy nevidíte. Já jsem šestkrát líbil a jednou jsem vykylil.
Ty vado, to úplně mšel. Jo, vidíte to, vidíte. Ty vado, co se chci. Už je tam skáče ten ne. Tak jen zase nebudu chvíli hrát, protože jsem si podívat. Furt skáče ten můj znak. Vydržte se, kouknu, čím to je. Tak ty jsem ukončil sdílení. Já teď mě vidíte. Tak, ale teď potřebuju. Jaro, lidi, já jsem tady v konci. Já nevím, co mám dělat na mami. Jak to, že ono to najde tu. Teď by to mělo jít. Vyšlo jsem ho, aby to bylo. Ty potáč. Ještě mě říkali, že ten z dole já zkouším. Zase jsem si dal na komentáře, co jsem mě vykylil, jo. A ty to slyšela, že jsem taková lama nebyl. Co se děláte za záznamu, tak to víte, jak mi to všechno. Takže mi na toho, vždycky jsem určitě vykylil. Ty... Aha, takže já jeho... To je jen to, že mi to ne... Počkejte, já se podívám, co vy vidíte a co vy nevidíte. Teď si mě teď vykylte. Jako proč vy to neví? A teď vidíte? A proč to mám tak rozmazaný na jednu věc? Já když připnu jinam, jasně, tak vidíte ten můj znak, protože já to mám napěknutý sem. Tak vidíš, to dělám znovu. Teď vidíte tohle co? Teď to vidíte dobře? Říkám, technický fail, to je naprostý fail. Ty vody, já myslím, že vykryl, on ne. On nechtěl prostě umřít. Je z toho, nic mě nevším. Tak to je radši tudy. To je zase kým. Jo, ne.
Ty vado, proč už to... Já, jakože jo, ale jo, vlastně to máte zpomalený, když to půjdu. To by mě nezalo, kdybyste to neviděli. Kdyby se mi tak nedaří. Nevím. Ne. Tam jdeš. Jo. Odkud. No, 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 už jsem konečně vytvořil. No jasně, co to mě za zbraň. Jeden byl, že jo. Je to nebezpečný teďko. Napište mi do chatu naživo, jestli to vidíte nebo ne. Ale nic mám kempy, ten vylejzat s nima. Zajímám, jakože. Odkud? Já to věděl. Tak počkejte, já teď to už ukončím. Tak, tady končím sdílení obrazu. Já nevím, proč to viděl jenom mojího obrazu. Jakože dík, že jsem to řekla, jakože proč ty? Ups. Já, to mi dodal. To je blbý, že jste viděli jenom moje logo, tyho do... Mě naštvalo. Zrovna jsem to tak lamil, abyste viděli jenom moje logo. Načka, to není to správně. Jejejej. Tak já vám zpustím tady zase nějakou tu písničku. Já mám nápad, abyste zaspěvali, já vám pustím. Já měl tu mě asi udělat to nastavce. To sorry, že jste viděli. To sorry, že jste viděli jen to moje logo, ale já se jaksi nemůžu. Hele, oni ještě ty Games TV taky streamujou. Doporučeno, hele, můj stream je mezi doporučenými. Počkej, proč dávám speciálně, se nechci nic. Já to těším se strašně potřebu. Tak já vám tady pustím Michala Davida. Jo, počkat, já musím stupnout. Zmenšit. Já tam jsem zvuk. Přidat mu. A takhle jakože tučko, to bude jedno, jestli lidi to jenom moje logo nebo ne. Takhle to jenom proto, že si nutně potřebuji odskočit. Tak to můžete posoukat a já si jdu odskočit, tak si jdu rychle. Byla to láska,
Už nejsem hodný,
Tak jo, jsem zpět, že jsem přinesl nápoj a jestli ho dal. Organizace nejdůležitější účastníky a to jídla a vrátím se. Můžu se slibovat jenom jednou, že odjídu, ale teď mi to odjídu na nic na. Ještě tuhle písničku a jdeme s tím, no. Tak jo. Jsem zpět, za chvíli budeme poslouchat dál, že si někam budu muset to odběhnout. A... Já jsem připravený jít dál. Já se podívám na nějaký... Ty už si postavuju. Ježiši. To je čivotiva. Tak. Podnik, jo, ne, tady vlastně. Myslím, že jsem přesně na tomu YouTubeku. Tak, ukončím sdílení. Tak zase vidíte mě. Tak čus, s váma zase vítám. Po dlouhé době, asi po těch pěti nebo desetí minutách, nebo jak jsem byl pryč. Já už jim třeba zapořím na chvíli. Já na chvíli zapořím biatlonovaný a ukážu vám, jak jsem daleko. Nebo jako ne daleko, já nejsem daleko. Ale jako, jak si vedu a tak.
Já jenom ještě něco vyřídím. Tak. Já jdu najít tu stránku. Vydržte, za chvíli jsem zpět. Jestli se mi dá čte, ale mě to trošku zlobilo. Včera ráno, včera. Další peníze má. Hele, už to je normální mikrofon. Já lidi, vy to nevidíte. Hej. Víte, teď trenér po mně chce, abych něco dělal, přátel jen nalehte. Děkuji. Ale ještě mám dále. Tak hezky trenér už nás má rád. Jasně, že jsem čekal, mám slovenského trenéra. Tak já svážím peníze do banky. Mám v bance 23 571. No, to už mi já právě podepíšu smlouvu ze sponzorání. Ještě nemusím, no super. Tak si dáme nějaký ten závodní. To je prakticky jedno s tím. Mám rytm větší rychlost, střelbu i vydrž. Tak to dobrý. Trošku jsem nedomyslel, že mám furt ještě tu sušenku už do závodu. Ale jestli se zdaluju. A z toho vám doporučuji, jo. A proti jsme rádi biatlon. Někteří říkají, že je to pravina, ale mě to baví. Tak já jdu na trojku.
To já mám trošku lagy, to jsem zvedavý, jak mám ostříhat čistě, když mám lagy. Jej, teď jsem dvakrát střílel do toho prvního. No, jasně. Jo, to jsou lagy. No jasně, já už jedu. On už odjel, tak tenhle závod prohraju. Tak bylo jasný. Já ráno jsem vyhrával. To vám klidně ukážu. Já umím vyhrát. Ale bez lagu. Jdem na trénink. Já nejdem, vlastně trénink nevyčeji schopnosti, bych se nepotřeba nějaký. Střelbu vleženě. Já jdu si vytrénovat střelbu. Když já mám tady vytou baterku. To jsou lagy. Já s těma lagama nevím to vůbec střílet. Že to jedno prostě netrafím, to už. To jsou lagy, jak to byl asi blbý nápad, teda to byl, když mám lagy. A čím jen ty jo? Tak už spím, tak jsem to ještě chtěl. Já bych něco tady chtěla, ty konečně co? Je za chvíli dobře 6, kolik mám? Nemůžu obrazit, nemůžu chvíli. 1300 štěvků, ty vody. Jo, to je ten běh, ten chci. Dám si ještě jednu arénu a zkusím, jestli to bude bez hlavy. Jo, tak ten je rychlejší než já. Tak já zkusím odsimulovat ten závod. A já to věděl, že prohraju. Jsem tady s tím. S tím už pojedu. Já nemám karty, já schválně všechno utratil, protože mi naštvaly ty lady. Já se na něj podíval na jeho statistiky, já už jsem ho utratil. Dobrý, furt na mě ztrácí. Já už běžím ke střelnici. Já se půjdu na trojku. Vím, ještě jdem. Tady už běžím ke střelnici a začíná se sypat. Teď nezáleží na tom, jestli odstřílíte čistě, teď záleží na tom, jak rychle odstřílíte. Jednu jsem nechal, no. Tak je to dobrý. A já myslím, že jsem ten enter použil. Ne. Jo, tak teď jsem hezky vyhrál i s lagama. Jo, hezky, nice.
On měl dvě trestní kolání. Hezký vec. Tak teď se mi vyberu. Vždycky dám ty peníze hned do banky. Já tam chci něco mít. Vím, do kolika je to? 24 až? Počkejte, jsem chtěl něco. Zbraní, ne? Počkej, kterou jsem odemknul tím? Já jsem jednu odemknul tím, na tím pozvání. Tak třeba někde v nejnižším levelu 7, 5. 10, 7. Můžu, 7. Žádný nižší než 5 tady nebyl, jsem to já zatím neviděl. To rychlejší takhle. Už mě nebaví. Tak já se podívám. Vy vidíte asi jenom to, jo. Jo, lidi, já nevím, jako, jak to, že to má takhle, jako, že je to můj znak tam. Takhle si vypnu webku. Já nechci. Vado, já nevím, když to nejsem vidět. Už to není byla vidět ta hra vůbec. To bubna.
To je divný. Jo, to je fakt divný. Já ani nevím, jak dlouho streamuju, od 10:45. Tři až čtvrt hodiny. Tak já to, už asi ten asi stream bych mohl ukončit, myslím. Záznam z něj bude, teda aspoň by měl být. A to no. Ještě bych chtěla dneska natočit nějaký video z něčeho, ale nevím z čeho. A zároveň mi štve, že se tam je tak dlouho ten můj znak, protože jakože, nebo to logo. Já jsem prostě hrál hodně dlouho a abyste mě to logo, nevím proč, asi že už streamuju dlouho. Takže jakože, já bych to ukončil. Možná, že já bych rád dneska ještě z něčeho streamoval. A nevím z čeho. A dva diváci. Můžete si mě na něco zeptat, na cokoliv. Už budu vnímat. Si mě zeptejte na cokoliv. To by vás zajímalo. Já počkám. Tak, pěte se. Tak lidi, jakože fakt, teď jsem se zase díval. A jako nevím. Tak a nakonec vám pustím ještě tady tu písničku, kterou jsem vám pouštěl jednou. Tak vám pustím ještě jednou do ukončení této streamu. Co se dál se ztrácí.
Tak jo, touto písničkou už bych ukončil opravdu náš stream. A doufám, že jste se užili, záznam z něj bude. A omlouvám se za technické problémy na začátku. No, jsem to chtěla říct, mi to vypadlo. Dneska bych asi ještě možná zastreamoval, nebo bych něco ještě natočil. Nebo stream už ne, ten už byl. Tak ještě dneska možná bych něco natočil, no to se ještě uvidí. Tak jo, jestli byste se někdo ptal, co je to za mnou, tak je to ta nejlepší věc, co kdy může na světě být. Opravdu ta nejlepší. A je to AC Sparta Praha. Ano, opravdu je to šála AC Sparta Praha. Nebyla zrovna dvakrát ledna. Tak kdybyste se náhodou ptali, co to, jo, co to za mnou bylo, to byla ta šála celou dobu. Tak si jenom takhle složím nějak zhruba. Tak já hotovo? Jo, těším se, že mám. Tak jo. Já myslím, že už by to pro tento díl stačilo. Pokud se vám stream líbil, opravdu teda určitě dejte like. Pokud jste byli informováni o těch videích, dejte odběr nebo subscribe. Ještě já se nám už příště videa, nebo už příště streamu, to je jedno. A všechny důležitý odkazy máte v popisku videa. To znamená, budete tam mít Facebook, budete tam mít to video, jak jsem vám takovou pouštěl, jak se tam na začátku sekalo, tak jak jsem pouštěl z písničku, jak to tam máte. A ještě vám tam dám když tak odkaz na Kokyho, ale ten ještě nenatáčí, nebo ne. Ten až bude natáčet. Tak jo, já se prozatím s vámi loučím. Děkuju, že jste tady byli, vy jste tady byli. A to se vám děkuju. Tak jo, uvidíme se někdy příště a zatím čus.